Tak jsem dorazil do kempu ve městě Acton. Naštěstí jsem tady dokoupil zásoby. Ten obchůdek se byl malý, ale bohatě to, nebo pro mě to stačilo. Na dalších nějakých 67 mil do města Hikertown, nebo je to takové spíš místo známé, Hikertown, ale tam abych stopoval do, někam do marketu, kde bych si dokoupil jídlo na dalších nějakých 50 mil do Tehachapi, kde bych vlastně dojel nějaké větší město a kde mám v plánu zůstat, vlastně si vzít Full Zero, kde bych zůstal asi dvě noci. Keeper mi napsal, že zůstal nakonec ve městě v Wrightwood, v tom městečku, jak jsem byl i já. A zítra bude stopovat tady do tohoto kempu a bude pokračovat dál s tím, že Spicy a Miso jsou nějakých asi jeden den, možná méně, jenom pár mil za mnou. Takže si myslím, že by mě někde v tom Hikertown by mě měli stihnout, nebo by jsme se měli potkat. A vlastně z tam z toho města Hikertown chci vyrazit až někdy v noci, jelikož tam je čeká LA Aquaduct. Jedná se o takové místo, nebo kde se jde pouští. Dlouho vlastně rovinka a jde se pouští, v poušti. Takže tam mám v plánu to dát v noci. Plus jsem se si dozvěděl, že existuje takzvaná Tehachapi Challenge. Tehachapi Challenge znamená, že se jde z toho místa Hikertown až do Tehachapi, nějakých 48 mil na jeden zátah, vlastně bez přestávky. Takže mám to nějak tak v hlavě, uvažuju o tom, že bych to dal, ale ještě uvidím, jestli nějaký Spicy a Miso doženou, tak možná bych šel v noci s nima a pak bych se rozmyslel, jestli bych pokračoval až do toho místa, do města Tehachapi. Tak nakonec, jídla mám hodně. Vlastně co jdu s tou skupinou, s takovou větší skupinou, tak jim tam poslali rodiče Hikerbox, takže oni toho jídla měli opravdu hodně. Tak většinu částem si, co oni nepotřebovali, tak jsem si vzal a zbytek ještě naplnili ten Hikerbox, takže tam jídla je poměrně hodně. A teď jdeme do městečka Aquadulce, do restaurace na pizzu, plus oslavit Open Book, hiker vlastně, který je v té partě. Tak zítra mám narozeniny, bude mít 32. Tak to dneska oslavíme, plus je tam i vlastně liquor store, obchod s alkoholem. Tak večer možná bude zajímavý. Ale na pizzu, co jsem vlastně tady přiletěl do Ameriky, tak pizzu jsem myslím ještě neměl. Takže těším se. Je to jenom 10 mil do toho městečka, takže dnešek bude, myslím, zajímavý. Tak není to jednoduché s tím batohem, jak mám celkem hodně jídla plus voda, tak to bylo teďka furt do kopce, ale teď konečně z kopce a myslím, že vzadu jde vidět cesta a myslím, že tam za mnou už je to město Aquadulce nebo městečko. Takže teď už jenom z kopce a pizza konečně. Yeah, we may not have enough. I don't need it to eat it, but I definitely need it to like serve it.
myself. Yeah. I'm gonna take one, obviously. All right, 700 for one. I'll take one, but I don't want to take one if someone else wants. No, take one, take one. Okay, go ahead. Fuck yeah. Yeah. But we could. I bet we'll see. Here's some legs. Tak, pizza byla super. Vlastně ještě jsme skočili do obchodu nakoupit nějaké pivko. Jelikož Open Book, jak jsem zmiňoval, slaví těch 32 let zítra, tak dnes to ještě pořádně oslavíme. Dneska budeme nakonec spát v Aqua Dulce, v tom městečku, a nechali nás tady vlastně přespat v nějaké budovy, vlastně vedle restaurace. Tak jsme se rozhodli, že všichni budeme spát vlastně pod čirákem, že nikdo nebude si rozdělávat stan. Tak je nás tam skupinka nějakých 15, možná ještě se pár lidí přidá. Takže vlastně dnešek ještě může být zajímavý. Nakoupil jsem se nějaké pivka. Jo, ještě tu pizzu, vlastně jsem ji celou nesnědl, snědl jsem pouze půlku. Takže budu mít ještě buď teď si dám tu pizzu, anebo zítra na snídaní. Ale vlastně na snídaní máme v plánu ještě jít do restaurace na nějakou lepší snídaní. Tak uvidíme zítra, ale chceme vlastně všichni, že trochu zpomalíme. Dělali jsme nějakých 24 mil průměr posledních pár dní. Tak máme v plánu to trochu zpomalit. Já bych chtěl být za nějaké 3 dny před Hikertown. Takže pro mě to znamená optimálně dělat jenom nějakých méně než 20 mil za následující 3 dny. Plus Keeper, jak jsem zmiňoval, Keeper, Spicy a Miso, tak by měli být nějak den za mnou. Takže jo, dnešek, i když byl náročný, trochu mě bolela pravá noha, tak teď to ještě může být zajímavé. Zítra se zase ozvu. Tak včerejší oslava narozenin, co slavil vlastně ten hiker Open Book. Tak to bylo super. Dozvěděl jsem se takovou tradici, co tady mají v Americe. Když vlastně se koupil nějaký alkoholický nápoj, flaška nějakého alkoholického nápoje, ale myslím, že to nebylo nic tvrdého. A když vlastně ta flaška se schová a ten, kdo tu flašku najde, tak ji musí vlastně vypít. To jsem vlastně natočil, jak to tam našel ten Open Book v batohu, jak to našel, tak to vlastně musel vypít. Ale nebylo to nějak, že bychom to vypili hodně, ráno jsme stanuli nějak 6, šli jsme pak na snídani, tak jsem si dal wafle s borůvkama plus kafe, bodlo a 9 hodin. Tak teď jdeme pomalu zpátky na trail, nebo už jsme teďka na trailu, ale dneska to nevidíme na nějaké na 20 plus mil, to asi dneska nebude. Spíš tak na pohodu. Tak opět v poušti, teplota přes 30 stupňů, opět náročný den a vlastně ta poušť nebo taková krajina
Možná ještě horší by mělo být až do místa té Hačapy. Teďka vlastně jdu nějakých 50 mil sem od místa zvané Hikertown, kde bych chtěl dojít ráno, zůstal celý den v tém místě Hikertown a večer bych pokračoval dál, kde bude LA akvadukt. Bude to vlastně furt rovinka, poušť, takže chci určitě začít v noci. Plus je tam takové challenge, výzva, nazývá se to The Hachapi Challenge. Jedná se o místo mezi Hikertown a The Hachapi. To vzdálenost 48 mil, tudíž nějakých 80 km na jeden zátah. Hodně jsem o tím přemýšlel, pokud nebudu mít nějaké zranění, tak tu výzvu zkusím. Je to nějakých 80 km, žádné převýšení, začnu večer, nějak kolem 8 hodiny. A vlastně chtěl bych na jeden zátah ideálně pod těch 20 hodin to ujít, tu vzdálenost. A ještě hodně bude záležet, jak se budu cítit. A pak vlastně v tom městě The Hachapi si vezmu Zero Day, to znamená dvě noci. Bych zůstal v tom místě, ještě nevím kde. Měl bych tam mít kontakt, čekám, jestli mi odepíše ten Joseph. Když jsme dostali kontakt na to Trail Angela Poncho, o kterém jsem, myslím, zmiňoval v první epizodě, kterou jsme potkali v Mount Laguna a dal nám na sebe ten kontakt. Tak buď bych zůstal u něj, anebo bychom se rozdělili, druhá varianta, rozdělit si nebo vzít si pokoj s ostatními hikery. A třetí varianta je tam ještě nějaké letiště, kde je dovoleno někde bokem kempovat. Takže tři varianty, pro jednu z těch tří se pravděpodobně rozhodnu.